Krásný den. Zdravím vás z brněnského Jundrova a zveme vás na videoprohlídku velice krásného bytu o dispozici 1+1, vhodného jak k bydlení, tak i za účelem dobré investice. Bytová jednotka o celkové výměře 31,6 m2 v osobním vlastnictví se nachází ve čtvrtém patře 8podlažního panelového domu na velice lukrativní ulici Jasanová. SVJ se o svůj dům velice dobře stará. V roce 2006 prošel kompletní velice rozsáhlou revitalizací, včetně nové střechy. Hlavním vchodem na čip se dostaneme do zádveří, k novým schránkám a přes prostornou chodbu ke schodišti a osobnímu výtahu. Bytová jednotka má neprůchozí pokoje. Ze čtvercovité předsíně se dostaneme do nově vybudované koupelny v umakartovém jádru s toaletou. Dále do kuchyně s krásnou novou kuchyňskou linkou na míru, včetně spotřebičů, ve které jsou i zcela nové rozvody elektřiny v mědi. A dále do obývacího pokoje, který nabízí dostatek prostoru k vašemu odpočinku a především pak krásný výhled do zeleně v podobě listnatého lesa. Užívat můžete i společnou lodžii v mezipatře, ze které je krásný výhled přes vzrostlé jehličnany do okolí. Ohřev vody i teplo v ústředních radiátorech s tepelnými regulátory je zde zajištěno dálkově. Mile vás tak překvapí i nízké náklady na bydlení, které jsou pouhých 2700 Kč měsíčně, a to včetně záloh na elektřinu, plyn i fondu oprav. A v druhé polovině roku 2021 se můžete ještě těšit na snížení těchto nákladů o 220 Kč měsíčně. K bytu náleží sklepní koje o výměře 1,6 m2 a podíl na společné kočárkárně i kolárně. Všechny společné prostory jsou pod nepřetržitým dohledem kamerového systému. Za domem na samém okraji lesa najdeme pískoviště, dětská hřiště i posezení. Před domem je velký počet parkovacích míst a blízké okolí nabízí kompletní občanskou vybavenost, tenisové kurty, fotbalové hřiště, restaurace, obchody, lékaře a v neposlední řadě i základní školu s družinou, která stojí na samém konci naší krásné ulice Jasanová. Budu se tu s vámi těšit na viděnou při osobní prohlídce. Váš realitní makléř, Konečný Jan, Remax Deluxe, Brno.